Co se čeká? No, oni to pouštějí prej po deseti, no, ale vlezlo jich tam asi 20 naraz, no tak... Jeden mi stačí, jo. Musíme vzít aspoň 5, prodat na okru za 4 a máš vzdělané. No, to mě sice napadlo, ale já asi nejsem dobrý obchodník. Mně stačil ten jeden. Nahradil jsem na to starý. Já to, co to umí. No, co to umí ještě dát? Já jsem to sice zkoumal, zkoušel. Asi tak, já třeba první začalo pomalovali kusat, tak si dolezl jsem do makra, oni tam prostě dodávali prostě na nevím, co ne, tak to on se tenkrát stal skoro tady. Jo, jak se zadaří, tak je to škoda. Zadaří je teda tam naše kusová škola, ale myslím, že je to tam mají. Za tu cenu. Za tu cenu nejbratě. To je docela hra. Tak jsem říkal, že radši tak přesně. Ale proto zase naopak malou cu, něco nejmenší.